prostě za samotné sláhodové hledení. Zatím jsme slyšeli spoustu zajímavých odborných přednášek. Tu svou jsem se pokusil pojmout, co by pohled státního úředníka na ornitologická data, jak to, co se nám daří získat v Krkonoších, jsme schopni, či nejsme schopni využívat ochraně krkonošské přírody. Z pohledu ptáků bych vymezil asi ty nejhlavnější, nejdůležitější ohrožení v Krkonoších do tří skupin. Cestovní ruch v tom nejširším slova smyslu letní, zimní, spojený s rozsáhlou výstavou, bohužel na území Národního parku, ta je následovaná fragmentací různých typů prostředí a podobně. Další důležitým faktorem ovlivňujícím nejen ptáky je hospodaření v lese a tím posledním významným hospodařením v nelesních biotopech na lukách. Jak je ta prezentace strukturovaná? Nejdřív bych se pokusil představit data, která máme k dispozici o celkové plošné rozšíření ptáků, populačním trendům a některá podrobnější sledování vybraných druhů a pak, co s těmi daty děláme nebo jakým způsobem se pokoušíme využívat. Takže jaká data máme v Krkonoších k dispozici? Patrně ta nejčerstvější souvisí s tím, co už říkala Vlasta. V letošním roce se nám po 20 letech podařilo zopakovat plošné mapování ptáků v Krkonoších, spojené i s odhady početnosti, takže víme, co se za těch uplynulých 20 let s ptáky v Krkonoších dělo a jak se prostorově a početně mění. Pro 162 hnízdících druhů máme velmi často takovéto informace, co se stalo s tím druhem v uplynulých 20 letech. Červená barva, druh vymizel z příslušného kvadrátu, zelená naopak se nám je objevil a ta žlutá byl tam před 20 lety i nyní. Podrobnější informace ve škále kvadrátu 1,5 na 1,5 km máme pro každý z těch hnízdících druhů a pro nějakou třetinu z nich máme i dlouhodobé trendy za uplynulých 30 let. Pár příkladů pro představu druh, kde je trend jednoznačný, to je šéf Krkonoší za uplynulých 20 let vymizel a šance na jeho návrat zpátky je minimální, víceméně nulová při současném stavu přírodních porostů v Krkonoších. Čejka kokolata, typický reprezentant ptáků zemědělské krajiny, trend v Krkonoších kopíruje to, co známe z České republiky, to, co jsme viděli dopoledne na přednáškách, asi teďka od Jirky Rajfa, a navíc Krkonoše nejsou primární prostředí pro tento druh. Opět příklad, který mizí a který z pohledu ochrany přírody máme pouze minimální šanci nějakým způsobem ovlivnit. Vrabec domácí, další příklad druhu, který z pohledu správy Národního parku nijak ovlivňovat nemůžeme, šanci nemáme, byť to je druh s ubývající početností. Za těch 20 let početnost klesla zhruba na polovinu nebo třetinu původních stavů a vidíte i, velmi výrazně se zmenšil areál plocha na rozšíření krkonoších, ústup z hor pouze do podhůří. Tři optimističtější druhy, holub doupňák, kopíruje trend v celé republice a v Krkonoších mu biotopy vyhovují, takže jak početně, tak prostorově se rozšířil. Bramoríček černohlavý, druhu, kterého jsme tento trend v Krkonoších vůbec nečekali před 20 lety, jeden jediný pár někde na Harachovsku v současnosti velmi populace v úvozovkách 25 až 40 odhadovaných hnízdících párů, co je na té krkonošské populaci zajímavé, vyskytuje se ve dvou odlišných typech biotopů, to roste polské podhůří, už dneska v jednom referátu zaznělo
jak krajina v Polsku je velmi strukturně pestrá díky tomu, že se tam komunistům nepodařilo nebo se ani nesnažili zabavit soukromým zemědělcům jejich pozemky, takže tam je krajina nesrovnatelně pestřejší než na české straně Podhůří. A pak úplně oddělená část té populace nad horní hranicí lesa na subalpinských a alpinských oblastech. Poslední druh, kde jsme zaregistrovali absolutní nárůst datlých tříprstých před 20 lety nezjištěn poprvé objeveno v roce 2010 a tu početnost odhadujeme na nějakých 10 vidících párů. Další data, která nám ten opakovaný atlas poskytl, druhově nejbohatší lokality, samozřejmě logicky se dá předpokládat, zase jsme to viděli dopoledne na těch datech v odpoledních přednáškách, početnost druhů je nejvyšší, no, druhová pestrost je nejvyšší, nižších polohách postupně upívá k hřebenovým partiím, které jsou tady podél státní hranice a je nejvyšší druhová početnost v lokalitách s mokřadními biotopy, s rybníky a podobně. Trend u zvláště chráněných druhů naší legislativou je naprosto opačný. To nejcennější, co se v Krkonoších vyskytuje z pohledu ptáků, je na hřebenech Krkonoš. Druhy chráněné v kategoriích kriticky nebo silně ohrožený a konkurují ty podmáčené mokřadní lokality na polské podhůří Krkonoš. Druhý zdroj dat, která máme k dispozici, jsou dlouhodobé trendy pro 42 obecně rozšířených druhů ptáků. První činil od roku 1983, kdy máme první data do současnosti. Ty první tři druhy ukazují příklady narůstajících druhů nebo dlouhodobě stabilních druhů, které kopírují zhruba situaci v České republice, v Krkonoších nevidíme nic výjimečného. Výjimkou je naopak pinkava obecná, která od v těch uplynulých 30 letech plynule klesá, jsme dneska na nějakých 3/4 jejich početnosti a důvod neznámý. Proč mizí tento vůbec nejpočetnější druh v Krkonoších, není známo. Začali jsme sčítat začátkem 80. let, rok poté, co v Krkonoších byly velkoplošně aplikovány insekticidy proti volečím modřinovému a nelze vyloučit, že řada druhů na tu plošnou aplikaci insekticidu začala reagovat negativně, je to bude třeba udělovat zpěvného a pěnkava by mohla být dalším příkladem a ty druhy se z toho dosud nespamatovaly. Další čtyři příklady, které už ten trend v republice dokonale nekopírují, ale něco nám říkají o tom, co se v Krkonoších děje. Králíček, ohnivý síkora, uhelníček, střízlík jsou tři příklady druhů, které dramaticky poklesly, co se početnosti týče ve chvíli, kdy začaly obdobírat krkonošské lesy v 70. a 80. letech. Početnost těchto druhů se výrazně propadla a co je na těch trendech pozitivního? U většiny druhů nebo u všech k tomu zlomu v nárůstu populace do populace stabilní dochází na přelomu století nebo tisíciletí, jak si to vezmeme a dá se z toho usuzovat, že ty populace se postupně vrátily do nějakého výchozího stavu početnosti a od té doby jsou ty změny početnosti dlouhodobě stabilní. Trend u lidušky luční je statisticky dlouhodobě stabilní, ale vidíte velmi prudký nárůst zhruba do konce zase minulého století, kdy začaly zarůstat emisní oliny, což prostředí, které lindušce už jí vyhovovalo a jak ty oliny zarůstají, tak jejich početnost klesá, protože zase ten druh vrací zpátky na horní hranici lesa.
poslední data, která máme k dispozici z detailního sledování těchto z těch 11 druhů, které jsou v Krkonoších zajímavé, 7 předmětů ochrany v péči oblasti Krkonoše a 4 další druhy, z kterých bych vypích těch 5 červeně podbarvených, kde si trochu říct, že jejich krkonošské populace jsou zodpovědné za přežití druhů v České republice. Jak jsou ta data využívána, tak samozřejmě základní dokumenty nejen v ochraně přírody jsou známy, plán péče o Krkonošský národní park, z toho vycházející v našem případě 3 lesní hospodářské plány a řada projektů, které se v Krkonoších snažíme realizovat. V případě péče o luky je to jeden ze 7letých lajkovských projektů pečující o luky a samozřejmě i v tom projektu se snažíme zohlednit naše ornitologická data, tak aby se o ty luky pečovalo způsobem louka i druhy na ní žijící, aby přežili. Pár příkladů z plánu péče a potažmo z lesních hospodářských plánů. V případě Tetřívka a chřástala polního liska malého, tam máme vymezená jádrová území, která jsou z pohledu výskytu těchto druhů nejcennější a tam se snažíme být přísnější při posuzování našich aktivit než území ostatních. Řada opatření v jednom i druhém typu plánu souvisí s aktivitami, které se snažíme na území Národního parku dodržovat. Příklad těch jádrových území, zelená území, drtivá většina pokrývají drtivou většinu nejcennějších lokalit s výskytem Tetřívka, modrá území, jádrová území pro Lejska malého a na té spodní mapě jsou jádrová území pro chřástala polního, která pokrývají asi 3/4 jeho krkonošské populace. Dostanu se ke všem ještě později. Management lesa, tady jsem vybral 2 příklady. Lejska malého, kde na základě dat z geografických informačních systémů jsme vytipovali nejvhodnější porosty. Ty porosty pak byly zkušeným okem člověka znalého Lejska malého, v našem případě to byl Tomáš Diviš, který asi většina z vás zná, rozsortovány do 3 stupňů podle vhodnosti. Ten nejvhodnější byl modrý, druhý nejvhodnější žlutý a ten nejméně vhodný tady zobrazen se zelenou barvou a vidíte překryv červených bodů center rozšíření Lejska malého s těmi vytipovanými lokalitami. Na základě těchto dat se v posledním lesním hospodářském plánu, který platí od loňského roku, podařilo vymezit tyto porosty s nejpočetnějším výskytem lejsku jako bezzásahové. Takže přestože to jsou porosty ležící třeba v ochranném pásmu národního parku, ale sám nezasahuje, protože ví se o těch lejstřích, že preferují porosty lehké se spoustou mrtvého dřeva a tak dále a tak dále. A tomu ta bezzásahovost je asi nejvhodnější typ managementu v uvozovkách. Taplík tříprstý druh, který se sice objevil před pouhými 6 lety, ale objevil se naprosto včas v době přípravy nového lesního hospodářského plánu a i na základě výskytu taplíka tříprstýho se nám podařilo v Krkonoších přesvědčit lesáky o tom, že v současnosti 3000 hektarů zůstává bez jakéhokoliv managementu, včetně kůrovce. Není to zatím třeskutě velká plocha, necelý 10% lesních porostů v Národním parku, ale tak vidíte, jak probíhají boji na Šumavě po desítkách let argumentů, proč nezasahovat proti kůrovci, se nám podařil Krkonoších posunout i díky datlíkovi 10% porostů bez zásahu. Management a územní plánování zdrsnul jsem tady do jednoho obrázku,
například do Chřástava Polního, tohle je jedna z nejcennějších lokalit Slezska, ten Chřástava Polního v Krkonoších, Vítkovice v Krkonoších, co bod to samec, co barva to různý rok, a v tomhle území se setkávají oba typy z pohledu Chřástava negativních aktivit. Velmi rozsáhlá výstavba v Vítkovicích, kde se snažíme tu výstavbu omezovat na základě možných negativních dopadů na Chřástava a lokality v okolí ty luční porosty, kde vyjednáváme se zemědělci takový způsob managementu, aby ekonomicky přežil ten hospodář a aby tam byla šance pro existenci, dlouhodobou existenci Chřástavu Polních. A poslední příklad pro celé Krkonoše, asi ten nejcitlivější, kde jsem přesvědčil, že přežili ten střívek v Krkonoších, nemá šanci ani na zbytku republiky, takže tomu věnujeme pozornost. Výraznou trend, bohužel od přelomu století, je klesající, za poslední 14 let úbytek 1/3 ptáků. Populace krkonošská se tříští do tří částí, v západní asi 1/3 ptáků, v centrální 2/3 a už na pokraji vyhynutí část populace v severovýchodní části pohoří. Jednou z možností, kterou se snažíme podobně z lesáky podporovat, je vytváření nových tokanišť, vytváření odlesněných ploch na místě, kde zarůstají původní emisní holiny a na místě, kde chodí minimum lidí. Takže první výsledky jsou, řekněme, částečně vyhovující. Na řadě ploch se zatím ty třívci neobjevily, ale domnívám si, že to je jenom otázka času, když v těch zarůstajících holinách tak okamžitě objeví. Vliv sjezdového lyžování a zimního provozu na té třívky prokazatelný do roku 2005, když se povolilo vyvážení snowboardistů na vrchol luční hory, tam to okamžitě existovalo. To byl rok, od kterého té třívci začaly v blízkosti Lyžařského areálu lyze a v současnosti při posledním sčítání už tam ty střívci byly zjištěny. Tady je taková konfrontační mapa, co je červené, to souvisí s střívkem, tukaniště vody, plocha, zimní výsky, co je modré, to souvisí s lyžováním a vidíte řada lokalit v těch nejcennějších partiích, výrazně střetových. Tady se snažíme na základě výskytu ty třívku rozhodovat jeho prospěch, ale tohle je zrovna příklad, kde nejsme moc úspěšní, protože majitelé a provozovatelé z areálu nás oválcují více než 6 ráno. Poslední slide, vlastně už na mě chvíla. Poslední to, co z těch dat, která jsem prezentoval, zjišťujeme a kde pravděpodobně nemáme šanci ptákům pomoci, s velkou pravděpodobností vliv klimatické změny na ty druhy hnízdící v nejvyšších polohách a velmi dramatické poklesy východších, zejména u jednušky ruské, 70% populace zmizelo za poslední 20 let. Toť vše, děkuji za pozornost.